Jako taky se u něj trošku bojím, jestli nebude UFCčko, no. Ten Machajev má asi jako hrozný jako merdy v těch rukách. Engizek absolutně, ale jakože vůbec nezaslouží jako trilogii s Ockem, ale jakože vůbec. A naprosto ho přijel, jako k ničemu nepustil. Jako ukázáno prstíčkem, že prostě to je jakoby jeho poslední šance, ale jak říkám, tady bych možná se nebránil testování. Vypadá to jako šikovný týpeček. To byl jediný zápas, který mi zkazil tiket v Octagonu Fantasy. Ahoj, moje jméno je Bane a dneska si podíváme na Octagon 91. Zkouším to dělat jako takhle trošku jako víc osobně, aby jsme se jako viděli, abys ty mě viděl, já viděl to a tak. Když tak zkouším dělat ty streamy, takže můžeš tak přijít, kde si o tom jako i živě můžeme pokecat, pokud mi k tomu chceš něco říct, nebo prostě poklábosit. Takže tak. Takže začneme prvním zápasem, který je Ugur versus Zacpal. Kuba měl původně být v Cage Game, jsem to pochopil, takže tohle se jednalo jako amatérský zápas. Byl to hodně pěkný amatérský zápas, na otvírách to bylo hodně slušný. Bohužel teda pro Kubu šlo vidět, že Ugur je o něco výš. Držel si ho krásně jako pod kontrolou podstatě celý zápas. Neříkám, že byl jakoby úplně o třídu níž, ale jako šlo znát, že tahá za ten slabší konec pro vás. A tak, ale jako hodně pěkný začátek zápasu. Ugur jako bude asi zajímavý prospekt, až se dostane do profíku a uvidíme, kdy se tam dostane. Je to mladý kluk, je mu 20 let, hádám, že Kuboj bude asi podobně. Další zápas je Aaron Abbey proti Zoran Milic. Tenhle zápas byl jako jednoznačně pro Aarona. Neříkám, že to byl nějaký úplně atraktivní zápas, ale vlastně permanentně něco dělal, furt pracoval na té zemi. Viděl hnedka od prvního kola, že ta zem funguje prostě, tak potom šel, bylo to super. Přál jsem mu to hrozně, aby vyhrál, protože byl chudák asi po 3 prohrách v Octagonu, myslím. Pak si spravil chud na PMLku a teď konečně vyhrál i na Octagonu, takže super, moc jsem mu to přál a jsem rád, že vyhrál. Další zápas byl Nikolaj Wagner proti Jackson Ross. Tady jsem se nechal trošku ovlivnit okolím a panem Novotným. Ukazován jako obrovský prospekt, talent, neříkám, že není, ale zde se ukázalo, že pan Wagner, když má plnou přípravu, tak jako je to velice těžký soupeř a v podstatě Jacksona něčemu nepustil a naprosto ho rozjel v prvním kole. Jo, ukončil ho na TKO a myslím si, že Wagner ještě jako docela může předvíst jako nějaký slušný výkon jako v Octagonu. Těším se na něj, neříkám, že Jackson ne, jako je to mladý kluk, těžký váze může být dlouho, takže jako, ale to byl jediný zápas, který mi zkazil tiket v Octagon Fantasy, ale jako pěkný zápas. Tak další zápas byl Tagner vs Hamras. Tohle byla ukázka německého talenta, mladýho, 22 let a absolutně soupeře ničemu nepustil. Jako naprostá dominance po celý zápas, který trval jedno kolo. Hnedka sami se v prvním kole, takže další ukončení turnaje. A jako myslím si, že Tagner jako má velkou budoucnost, no. Jako vypadá velice dobře. Vypadá to jako šikovný týpeček. Tak, další zápas je Zenuny versus Šebek. Zde jsem popravdě myslel, že Šebek jako Zenunyho porazí, protože Šebek je fakt šikovný kluk. Neříkám, že Zenuny ne, ale jako tady jsem fakt čekal, že spíš Zenuny, že právě Šebek vyhraje, ale nestalo se. Zenuny ukázal, že přece jenom ještě furt o něco lepší byl. Nemyslím si, že byl jako o tolik lepší, protože Šebek jako fakt jako dobře bránil na všechno. Na údery vedl, těch 8 týdnů nemrtě, neříkám, že ne, ale myslím si, že jako Šebek má velkou taky budoucnost. Jo, furt je to mladý kluk, 23 let a bohužel jeho první porážka v kariéře, minimálně v profi, amatérech nevím, ale pěkný zápas. Zenuny jsem taky zvědavý, jak jako dopadne dál, ale furt si jako myslím, že nevím, v mých očích prostě ten Šebek je trochu lepší furt. Takže si myslím, že třeba jestli za pár let se potkají znova, tak bych jako znova fandil Šebekovi. Ale uvidíme, co přinese jejich budoucí kariéra a budoucí zápasy. Tak hlavní zápas prelims byl mezi Oniščukem a Stantonem. Popravdě já nejsem úplně fanoušek Stantona. Mně se nějak extra jako by jeho styl nelíbil a hlavně mi ani nepřišlo, že by byl někdy jako tak extra dobrý, ale zároveň prostě musím ocenit jeho kvality, protože byl to šampion Cage Warrior, že jo, takže jako on nemůže být špatný, on je i dobrý, ukázal nám to s Petráškem, kde jsem naprosto dominoval. Kde jsem naprosto jako věřil Petráškovi, že ho přejede, to se nestalo, ale tady bylo podle mě jakoby jasný, že to spíš Oniščuk vyhraje a i když se mi zrovna a fakt jako ani jeden těch styl nelíbí těch zápasníků, tak Oniščuk si myslím, že jako bude docela problém pro další zápasníky, no. Jako možná se tam jako schyluje zápasu s penězem, protože pokud peněz neodejde, ale jako zde jsem prostě jako věřil Oniščukovi. Tak a první zápas z hlavní karty byl mezi Dusisem
a Wayne Poulterem, což správně. Dusi původně měl mít jenšího soupeře, ale ten se 2 dny předtím zranil a právě Wayne Poulter, to správně, tak původně měl být jako fanoušek právě v hale, měl koupený lístky, měl tam přijít a nakonec se zápasil, což jako myslím si, že to byl velikánský zážitek pro něj a relativně simpoš. A Dusis, vypadá to, že těžká váha by mu mohla set víc než ta polotíha, že asi toho hubnutí mu nesadilo, protože měl předtím 3 porážky v řadě a vypadá v ty velikánský váze. Vypadá v ty těžký váze jako fakt veliký, až jako bych řekl, že v hodně veliký. Jakože možná bych tady jako zkusil testování, ale jako uvidíme, jako myslím si, že ta těžká váha musí nevíc, no. Vypadá tam prostě velikánský. Jako pěkný zápas, zase opět první kolo, ukončení hnedka a uvidíme, no, jak se mu povede v těžký váze. To je fakt zvědavej, no. Ale jak říkám, tady bych možná se nebránil testování. Jen tak jako provizorně, jako čistě jako provizorně. No a teďkom pravděpodobně asi nejsmutnější zápas celý karty, Akipa proti Kertézovi. Kertéž tady prostě fakt přišel jako nastavený dobře. Já vím, že mu bylo trošku jako ukázáno prstičkem, že prostě to je jako jeho poslední šance, aby se jako předvedl, jsem tak poslouchal a fakt se jako předváděl, fakt to vypadalo dobře. A až na to druhý kolo, kdy mu Akipa pak strčil ty prsty do očí, to byl jako hnusný faul. Ale furt vypadalo dobře. Ale jako zároveň ten člověk jako furt cítil jakoby to káčko o toho Akipy. Nevím proč, prostě od té doby, co Kertéze porazil, nespomenu si, ale Game Changeru právě ten Němec, tak docela mi přišlo, že jako by ta brada jako asi trošku jako už má limity a fakt to tady smrdilo, prostě bohužel to v tom třetím kole přišlo, no. A bohužel s tím přišlo i ukončení kariéry, což jako bylo hodně smutný, ale jako pokud to takhle cítí, tak prostě jako asi nemá cenu mu to bránit, nemá cenu bránit mu prostě v tom, co chce dělat. Sám řekl, že prostě má na prvním místě rodinu a práci, MMA až na třetím místě, takže jako je to jeho volba. Myslím si, že by ještě třeba pár let zvládnul, ale jako zase asi lepší skončit jako ještě takovýmhle stavu, než aby třeba pak jako nazbíral hudák 3-4 velké prohry a ještě ho to nějak poznamenalo. Ale to škoda, to jako simpoš ten týpek. No a Akipa má další výhru a drží si 6 zápasů, myslím Winstreak. Jsem nejzadavý, no, jak to bude vypadat s ním dál. No a teďkon obrovský, poměrně velký překvapení pro mě. Já jsem Kincla favorizoval, věřil jsem mu, ale věřil jsem zároveň, že Kadživant jako je dost jako silný protivník, že jako má hodně zbraní, který můžou jako Kincla jako ohrozit. A jako fakt jako od toho zápasu, co měl s Robem, tak jako se slušně jako vyhoup Kincla zpátky a naprosto ho přejel, jako k ničemu nepustil. Na to, jak mi šlo, že Kadživant vypadá fakt o váhovku klidně vejš než Kincl, tak jako vůbec ho ničeho nepustil. Fakt na ty zemi ho úplně přejel a nebyl jsem si úplně jistý, jestli Hodžat byl třeba jako dobře nastavený, nebo jestli se mu něco nedělo, protože mi přišlo, že dřív v těch zápasech jakoby byl fakt takový jako dominantnější a tady až jako hodně jako povolil a pak prostě prohrál tu submisi, kdy byl nucen odklepat. Ale jako v tomhletom nastavení, kterým jako Patrik je, tak upřímně doufám, že buď dostane Jotka, pokud se nedomluví Oktagon s Muradovem, jo, to je jakoby můj ideální scénář, anebo dostane odvetu s Engizekem, protože v mých očích si Engizek absolutně, ale jakože vůbec nezaslouží jako trilogii s Jotkem, ale jakože vůbec. Po tom, co předvede, tak jako vůbec. Já chápu, že tam je taková ta aférka s tím kolenem, ale nezaslouží si to. Ani prd, prostě jako potřebuje minimálně 1-2 zápasy, aby tu trilogii třeba dostal. Ale jako hnedka určitě ne. Takže prostě já bych to viděl takhle. Pokud Muradov může být v Oktagonu, já nevím, jak mají úplně vztahy, tak Muradov Jotko, anebo teoreticky Novotný mluvil o Jotko Fléry, jo, ale já bych viděl Muradov Jotko a Engizek Kincl. A nebo prostě někoho jináčího. Ale určitě jako Engizek prostě ne trilogii. Prostě vůbec si to nezaslouží. V mých očích si to vůbec nezaslouží. Jako vůbec. Jo. S tím, co předved, na to, jak Engizek u mě stoupnul s hambáčem, tak teďko rapidně klesnul. Jo. A to se ještě dostaneme. Jako Kincl profesorský výkon a těším se na další zápas. Fakt jako se těším. Jestli bude takhle nastavený ideál, tak jako to bude pecka. Protože předvádí jako úplně skvělý výkony. Tak a první titulový zápas, který nám nedal ani jednoho šampiona. Bohužel Machajev nenavážil a docela bylo dost, o kilo je docela dost, myslím, že to bylo kilo 100 dokonce, ale je fakt, že on jakoby dost schazoval, zároveň jako měl mít zápas původně už před měsícem nebo před 2, ale Palokaj si zlomil tu ruku nebo co takového nebo nějaký namoženou jí měl, takže se to odložilo, ale co se týče výkonu, tak jako Machajev prostě
nekompromisní, no. Někteří říkali, že Palokaj jako vypadal, že jako má navrch, což bych teda neřekl. Mně přišlo, že jako u toho Machajeva šlo hnedka začátku vidět, že prostě jako to má pod kontrolou, že jako ví, co dělá a ví, co má dělat a pak ho prostě brutálně zejmou v tom postoji, no. Jako to káčko, ten Machajev má asi jako hrozný jako merdy v těch rukách. Jsem zvědavý, kdo bude další, protože ho strčil o váhu níž, jo. A Palokaj se z toho budeme se chvilku asi dostávat, no, protože to fakt bylo jako hodně tvrdý káčko. Ale jako moc pěkný zápas, když trval chviličku, ale myslím si, že Machajev jako taky se u něj trošku bojím, jestli nebude UFCčko, no, protože on má fakt jako pěkný skóre, 17-2, se jako nemá 18-2, nejsem úplně jistý. No uvidíme, no. Jako podává hodně dominantní zápasy, nebo výkony a tady ty věci. Moc pěkný zápas. Bohužel, ale je to by šampiona, no. No a tady samotný hlavní zápas, jak už jsem se trošku vyjádřil u toho zápasu s Kinslem, tak prostě ano, Kerim zde předvedl jako mnohem lepší výkon, než samozřejmě v prvním zápase s Jotkem, protože tam bylo hodně limitovaný tou rukou a prostě nemohl trénovat, jako jasný. A tím, že si prostě ten zápas upřímně vybrečel, jo, prostě nelíbil se mi ten prostě, tohle celý se mi upřímně nelíbilo prostě, ale chápu, prostě byl 12 nebo 11 let neporažený, že jo, měl to zranění prostě, tak jako ano, dáte mu to, budíš. Zároveň kvůli tomu Mach jako šel teda jinam, protože neměl zápas, že jo, ale jako, nevím, jako chytal se tam toho pletiva minimálně 3krát, že jo? A myslím si, že minimálně jednou to fakt jako hodně ovlivnilo to kolo, že ho tam Jetko mohl dostat na zem, ale držel se, jsem rád, že dostal ten bod dolů a jsem zvědavý, jak dopadne ta komise s tím kopem do toho břicha, který bylo, myslím, ve druhém nebo třetím kole. Jo, tam celou dobu šlo vidět, že prostě Jotko je citlivý na ty spotky, že mu to nechutná a to koleno padlo pěkně a taky jsem byl přesvědčený o tom, že to bylo do břicha, že to nebylo do chrániče, ale teď on právě asi hodinku, 2 dopředu, co to točím, tak bylo videjko, že přece jenom toto chránče trochu schytal, ale je to takový furt jako kontroverzní, ale jako uvidí se, jak to dopadne. Ale na to, jakoby, jak Jotko začátku už je od začátku, prostě to je v oktagonu, možná i dřív, tak byl strašně nesympatický, já ho nemám moc rád, jako, má dominantní výkony a tady ty věci, ale jako zde prostě jako Engicek jako, no nevím, no jako, já chápu, že tím, že to je obrovský jako jméno Německa, tak asi jako nemůže dostat jako nějaký extrémní trest, ale s tím jako co předved, jako po celou dobu po tom turnaji prostě tak jako musel dokonce ugrat jako pás, což jsem furt jako nepochopil, jestli byla pravda nebo ne, protože pak jsem viděl fotku Jotka, který má pás, ale jako to bylo hrozný. Jo, jestli jako dopadne ten záznam s tím, že jako to schytal jak do chrániče, tak do břicha, tudíž to bylo jako do slabin, tak vlastně Engicek nemá ani co říct, jako. Jo, protože on fauloval taky a tohle prostě bylo trošku kontroverzní prostě, ale jako nemá absolutně co jako říkat. A fakt jako tím, jak jako u mě stoupno s tím zápasem s hambáčem, tak tady strašně kleslo, protože tady jako na mě působí jak takový jako ubrčený klučík. Jo, já mu nebudu co dokázat, co jaký má skóre, jasný, takhle. Je to nějaký ego, prostě cítil se třeba i jako vítěz nebo jak okradený prostě, ale jako tím, že je to fakt veliký jméno, má ten obrovitánský fanouškovský základ, jo, tak jako tam objeví obrovský průser, jako to, co předved. A prostě on místo, aby jako to trošku jako stáhnul, tak on tomu ještě jako přelejval jako dvohně pořádně a tak. Jo, to se mi fakt nelíbilo, prostě nelíbilo se mi to chování. Tady prostě jako Jotko vychází daleko líp jako člověk, což je jako pro mě jak zvláštní trošku, ale jako nevím, já bych ho fakt Engickovi dal třeba půl roku stopku, ale rozhodně prostě jako ne trilogii. Jo, myslím si, že kdyby dostal trilogii, tak nasede takových lidí jako ten Oktagon. Jo, já mám Oktagon rád, prostě všechno možného, sleduju každý turnaj, ale tímhle by fakt nasral spoustu lidí. Jo, v mých očích a myslím, že v mnoha očích si prostě nezaslouží trilogii. Jakože vůbec. A myslím si, že ten protest nedopadne, že prostě stejně bude Jotko vítěz, že Jotko bude šampion a prostě trilogii ne. Ale jinak celkově to byl moc pěkný turnaj, jako spoustu ukončení. Vlastně na body tady skončil 1, 2, 3, 4 zápasy s hlavním zápasem, že jo. Jinak všechno skončilo vlastně na ukončení před limitem. Moc pěkný zápas, moc pěkný turnaj. A jak říkám, jsem teda, jak se tady to vyvrbí, no, tohoto finále. A jak říkám, Machaj bych se nedivil, kdyby dostal pozvánku do UFCčka, protože jako podává brutální výkony, poráží soupeře prostě jako hodně dominantně. A jak říkám, já doufám prostě, že bude Jotko Muradov nebo Flery, to se uvidí, jak to dopadne. A Kincel s Kerimem, no, protože fakt Kerim ne ty roky. Jako fakt ne. Ale tak to už je prostě můj názor. Doufám, že se ti video líbilo, něco jsi dozvěděl, něco jsem řekl svýho, máš možná nějaký názor nebo takovýho. A když bys chtěl pokecat o Oktagonu a takhle, nebo o něčím, tak do popisku dávám odkaz na Kick, kde teď zkusím streamovat. Říkám, že nějak extra aktivně, ale tady ten týden minimálně aktivně, jo, protože teď mám na to
prostor a čas. Chci si to trochu vyzkoušet, osát si to, takže když budeš chtít, tak přijď a můžeme si pokecat. Tak se zatím měj. Čau.